Romane, navázat na předchozí vítězství, na předchozí dvě vítězství ligová se bohužel proti Vsetínu nepodařilo. Jaké jsou podle vašeho názoru příčiny té porážky v domácím prostředí 2-4? Tak jednoznačně první třetina, tam jsme, nevím z jakého důvodu, prostě nehráli. Možná, že jsme ještě byli šťastní, že jsme tekli jenom 2-0, protože to určitě mohlo být víc. A prostě nehráli jsme 60, hráli jsme 40, potom ty dvě třetiny byly 2-2, ale první třetina nastala dneska zápas. Vy jste tam měl už na konci první třetiny jednu z mála přerovských šancí v této části zápasu, byl jste tam na chviličku sám před brankářem. Tak co k tomu říct, proč se nepovedlo z toho střelit kontaktní branku, která by vám určitě dodala sebevědomí těsně před přestávkou? No tak co k tomu říct, no bojuju s tím celou kariéru a nevím, jestli to ještě změním, protože proměňování šancí to byl vždycky moje achillova pata a v podstatě kdyby tam byl nějaký stres, tak to pošle pod hodní tyčku, když jsem tam liák, to hodím do betonu, no takže asi víc k tomu nemám co říct. To zvednutí přišlo poměrně pozdě, ale po polovině zápasu přece jenom přišlo, tam jste dokázali snížit v ponechané výhodě a poměli příležitosti na vyrovnání, bohužel ve třetí jako z vás srazila individuální chyba. No jo, no, tak se ti neskvělý manšaft, že? Takže zase musíme ocenit kvalitu soupeře. Šli jsme za stavu 1-2 do třetí třetiny, takže hratelný zápas. Bohužel asi ve druhé minutě první třetiny dostane na 3-1. Za 3 minuty na 4-1 a pak už se to nechci říct dohrávalo, protože pořád bylo 14 minut, ale dneska prostě tou první třetinou si myslím, že se nezasloužili vyhrát a takhle to nejde dál. No. Nicméně v závěru pak i díky té přesilovce, kterou jste tam měli, jste hráli poměrně hodně dlouho 6-4 a nakonec ta přesila dvou hráčů v poli přinesla ještě aspoň snižující branku. Pro vás hodně symbolickou, protože to byl váš jubilejní stý gol za Přerov. Tak jak se rodil ten stý gol za Přerov, zkuste ho popsat. Tak už jsme tam byli trochu díl, bylo to 6-5. JJ to tam vlastně poslal na tyčku, myslím si, že spíš chtěl přihrávat po zemi, ale zvedlo se mu to. Čau Ševčo. V podstatě jsem to zpracoval na stehno a v podstatě ještě s tím, že jsem tím prvním odrazem jsem si to kopl před sebe nebo zpracoval před sebe, tak tam byla prázdná brána, co tam poslal, takže řekl bych, že 80% dávka štěstí a zbytek možná, zbytek taky štěstí. Byly tam pak ještě nějaké závary, nicméně další gól kontaktní na 3-4 už se nám třetí nepodařilo, asi to byla i daň za tu první třetinu hodně nepovedenou. Jo, tak to je furt dokola, to tady asi budeme se opakovat, prostě prohráli jsme 2-0, asi to všichni viděli, že ještě ze štěstím jenom 2-0 a furt jsme byli v zápase i díky gólmanovi, ale musíme hrát 60, ne 40. Ten stý gol, když jste skóroval, tak hned jste věděl, že je to stý, anebo jste se to dozvěděl až po zápase? Nevěděl jsem to vůbec, až mi to tady řekla teď Míša, tak nevím, co k tomu říct, no, jako moc toho radost nemám, protože samozřejmě jako po prohraném zápase bylo by to lepší, když jsme vyhráli, no, tak asi, jestli jsem měl 90, tak snad je tu jednu šmudlu za sezónu jsem, bych tam asi dál, no, tak zkusím 200. Odpadáme dotazy. Přemýšlím, no tak když jsme u toho milníku samozřejmě, tak je třeba nějaký gol ze stovky, který ti jako utvěl v paměti. Já vím, že s tím máš trošku problém vzpomínat tady na ty jednotlivé momenty, ale něco třeba nějaký z gólu, který by se vyzvěl. Jo, ty dva hat-triky, no, to si pamatuju a asi spíš, jak jsem se sem vracel, tak ten první zápas, ty dva góly, no, takže, ale jinak, čau Stříťo, tak jinak tady jako na toto, to sleduje spíš manželka, tady ty statistiky, oni se mi všichni smějou, že to mám v merku, ale není to vůbec tak, jako, možná dřív jsem to víc sledoval, ale teď už to stejně jako nerozhoduje o tom, nebo můj výkon není postavený na tom, jestli budu dávat góly nebo nebudu, asi tak. Samozřejmě ta tvoje pozice v týmu je úplně jiná, než byla, ty jsi dal z těch předevších 90 gólů. Jasně. Tak jak ji vnímáš ty sám teďka jako trenérem? Jasně, v podstatě jednoduše
bylo to tak nastavené, že budu hrát čtvrtou lineu, budu prostě hrát na oslabení, budu se snažit pomoct klukům do oslabení, trošku do kabiny přístupem a jsem v podstatě rád za to, že tady více mě můžu být, prodloužit si kariéru, protože zatím úplně, nebo jsem prostě rád, že tady můžu být a že si ještě můžu prostě užít třeba sezonu navíc. Trenér Mikeska, když se ho ptali, tak tady říkal, že hodně tvrdě makáš na tréninku, že se ti to vrací, že chválí, od něho slyšíš dost na tréninku a že možná proto si zasloužil tu šanci teďka i tam jako ten šestý extra forward a ten gol, tak je to tak, že jsi třeba o to víc pracuješ? A... Tak samozřejmě s tím věkem, ne že bych někdy byl nějaký rychlík, že, ale ztrácí člověk rychlost a výbušnost, takže o to víc prostě zařadil jsem tam jiné prvky do tréninku, jako je třeba yoga, nebo i hodně jsem začal dělat i ostatní různé věci, dbám na stravu, protože prostě teď jsem si přečetl Ronalda, jak maká, že prostě v jeho věku, takže snažím se prostě jako zůstat konkurenceschopný a prostě to k tomu asi patří, no tak jestli to chci ještě hrát, tak prostě se musím vyrovnat těm mladým minimálně v tom, že mi nikdo nebude ujíždět, ne že já budu někomu ujíždět, ale že mi nikdo nebude ujíždět a s tím to jako, s tím to k tomu patří, no prostě buď budu makat a obhájím si to, anebo mě prostě vystřelí, no. Zeptám, přijdeš mi takovej vážnější třeba při těch rozhovorech a tak dál, že třeba jakože třeba nějaká zapotilost nebo to, že tě vtipku trošku ubylo, tak, tak dneska úplně, čau Hořáku, dneska není úplně asi prostor na vtipky, takže to by asi nebylo po žádném jako prohraném zápase jako vtipkovat, takže nevím, jestli vážnější, samozřejmě ta kabina už je úplně jiná, než byla prostě dřív, i prostě mladí kluci, co jsem tady zažil, tak nebo co jsme tady zažili tu kabinu dřív, tak prostě už se hodně obměnila v tom smyslu, že prostě ti mladí dneska vnímají ten svět úplně jinak a dřív prostě asi jsme, nechci říct, víc drželi při sobě, ale jako prostě kluci jsou jiná generace, no, tak že jo, táhne mi na 40, snažím se tam samozřejmě hodit občas nějaký vtípek, ale málo kdo už mi to vrátí, protože že jo, Palič už tu není, Sejk tu není, Milda Procházka, všichni prostě jsou hukujem důchodu a už tady zbyli jenom dva dinosauři hokejovi, takže jeden já a ten druhý, co ještě starší než já. Dobře, díky moc. Tak jo, děkuji, Marmara. Kluci, tak jo. Čau. Díky. Čau.